To jsem já. Přináší kovbojské křupinky, jediné lupinky v čokoládě posypané cukrem. Kluby kovboj, kadem tam sám a jde, už měsíc tu jodluje česí. Jodlej? Vidíš, to jsem já! Kůň má jméno Pulí. Je chytrý. Být jedinej slavou. Nevíte, kde mám krumpáč? Zlatoko, co neholí si tvář, je šerif Kudy. Hvězda v osadě, sotva potká soka na divokým západě. Nikde nic! Jak vidíte, na žádném programu to nevysílají! Pokračuj! Chceš jako hlemíš? Pusť jako vládání! To je moc rychlé! Ani nepoznáš, co dávají! Ale poznám! To je on, vrať se! Zpět. Pozdě, jsem za 40, musím to přijít znovu! Stačí, když to je on! 121 a tam už uvidíte velkou slepici! Tabulko! Tam se musím dostat. To nemůžeš, Bazi, je to nebezpečné. Ale Woody pro mě také riskoval život. Byl bych to moc špatný přítel, kdybych neudělal totéž. Kdo jde se mnou? Pro jistotu ti zabalím náhradní boty. A zlé oči, nikdy nevíš. To dej Woody mu, až ho najdeš. Dobře, ale nezaručuju, že se mu to ode mě bude líbit. Pane Bazi Raketáku, prosím vás, zahraňte mého kamaráda Woodyho. Udělám, co bude v mých silách. Tak, kamarádi, vyrážíme. Padám! Myslel jsem, že díky videohrám budu na takové situace lépe připravený. Já nejsem žádná atrakce. Než se Andy vrátí, budeme zpátky. A nedávej se do řeči s cizími hračkami! Do Elova světa hraček a ještě dál!